Ahoj, vítejte zase po delší době na knižním banketu. Ano, já vím, long time no see, ale každopádně jsem zpátky. Máme nový rok, což je skvělá doba pro nová předsevzetí. A tím předsevzetím může být například to, že sem občas přidám nějaké to video zase po delší době. Jo, a protože je leden, tak se podíváme na nejvěci toho uplynulého roku, které mě potkaly, což bude takové fajnové shrnutí a aspoň bude na co navázat, že jo? Takže pojďme se podívat na to, co zajímavého jsem za ten uplynulý rok v knižním světě, ve svém čtenářském světě a tak vůbec potkala. Jdeme na to. A jako první věcí, kterou začneme, bude největší překvapení roku. Tím pro mě, osobně, byla audiokniha Portnoyův komplex. Příběh samotný by mě při klasickém čtení asi až tak moc neoslovil, ale díky interpretaci Ondřeje Brouska jsem tuhletu přes 9 hodin trvající audioknihu zhltla skoro na jeden zátah. No a o čem to je? Je to vlastně příběh vyprávění kluka, který vyrůstal v New Yorku ještě před válkou a jakým způsobem se potkával s lidmi, se ženami. Vlastně je to na jednu stranu relativně banální, ale když potom se dostáváme k tomu, jakým způsobem se to jeho vyprávění odvíjí, on se hodně svým chováním vymykal, řekněme, běžnému židovskému chlapci, tak se dostaneme k tomu, že to celé, ten jeho komplex, v originále je to complaintment, on se vlastně jako snaží vyspovídat svému, nevím, jestli to je analytik, psychiatr, psycholog, někdo takový. Prostě ten příběh tak jako plyne a je to životní příběh plný spousty eskapád a plný i jakoby těch specifických židovských reálií, jídel, výrazů, přístupu k ženám, což je asi to hlavní. Jo, je tam i docela dost sexu. Takže za mě obří překvapení. Jakože fakt dobrá věc a pravděpodobně jedna z nejlepších audioknih, které jsem v uplynulém roce slyšela. Ale nemůžu zůstat u jednoho překvapení, takže tady mám druhé překvapení roku, které nastalo relativně před koncem, a to když vyšla kniha Surrender 40 písní, jeden příběh od Bona. Bono z kapely U2 byl pravděpodobně moje vůbec první životní láska, když nepočítám maminku. Takže pro mě vydání téhle obří černé bichle bylo jako rána z čistého nebe a v podstatě instabuy. Běžela jsem si pro ně hned první den, kdy to bylo možný. Přece jenom u nás v Asii to nebylo úplně první den. A proč mám teda pořád figelitu? Protože velmi záhy poté vyšla u One Hot Book audiokniha. Jaj! A ta má skoro 23 hodin. Takže stále se jí prokousávám, ale wow, jakože wow. A děkuju. Ale abychom nebyli jenom pozitivní, protože nastalo i zklamání. Takže mým největším zklamáním roku, a je to subjektivní hodnocení, a nejde o knihu vydanou v roce 23. Ale konečně jsem se dokopala k tomu, že jsem si teda v knihovně půjčila mangu Akira. Já si z toho anime až tak moc nepamatuju, jenom to, že jsem ho moc nepochopila. A tak jsem doufala, že mi teda komiks v tomhletom nějakým způsobem pomůže. No a to se nejenom, že nestalo, ale vlastně jsem se potýkala i s tou nepříliš líbivou kresbou, takže ve čtení pokračovat nebudu. No, nevím, tady to prostě si nesedlo. Největší dokončený rest roku je pro mě kniha Hanya Yanagihara Malý život. Já jsem tu knihu měla koupenou jako papírovou, ještě v tom prvním vydání s tím žlutým pruhem. Potom jsem si ji koupila dokonce i jako e-book, protože mě se prostě tyhle ty věci lépe čtou, když si můžu nějakým trošičku jiným způsobem na té čtečce rozložit, řekněme, délku řádku. A i tak jsem ji rozečítala na několikrát, různě jsem se vracela, protože jsem si to moc nepamatovala. A vlastně samotnou mě překvapilo, jakým způsobem se ten příběh odvíjí, protože přestože vám autorka na začátku nabízí příběh vlastně jako 4 studentů, tak ve výsledku ta kniha je vlastně úplně o něčem jiném. Takže ano, byla jsem překvapená asi stejně jako většina ostatních čtenářů. A jsem strašně ráda, že se mi povedlo touhletou knihou se prokousat. Je poměrně dost náročná, obsahuje jako náročná životní témata. Je na ní vlastně zvláštní ta věc, že všichni ti 4 přátelé v budoucnu dosáhli určitého stupně toho, že byli ve svém oboru známí.
což se asi úplně běžně nestane, že by čtyři kamarádi a všichni dosáhli nějakého takového významného úspěchu. A pro mě třeba i takový drobný zádrhel problém byl ten, že ta kniha se tahne po dlouhé časové období a na konci těm protagonistům je vlastně jako přes 50 let a já jsem si ty lidi prostě nedokázala představit starší než třeba těch, já nevím, 35 a 30. Seznámíme se s nimi jako se studenty, kde je jim kolem 20 a prostě jak ten čas s nimi jde, tak i když tam se výslovně psalo, že je mu 45, 50, nevím, já jsem je pořád viděla jako mladíky. Takže taková jenom možná drobná zajímavost. Každopádně Malý život, pokud máte rádi náročnější témata, tak rozhodně za sebe doporučuji. No a abychom to vyvážili, tak tu mám největší nedokončený rest roku a je to shodou okolností taky od Jonka. A to kniha My jako Kawakami, prsa a vajíčka. Ta kniha je zajímavá jednak tím, že je teda od japonské autorky v japonském prostředí, pro mě velké lákadlo. Druhá věc je, že se zabývá vlastně pohledem na ženské tělo a reprodukcí, kdy protagonistka toho příběhu řeší, jestli ona ve svém věku může mít dítě, i když nemá partnera, jakým způsobem funguje, řekněme, anonymní dárcovství spermií, umělé oplodnění a tyhle ty záležitosti. A vzhledem k tomu, řekněme, věku i situaci se mě to určitým způsobem samotné týká, tak mě tak nějak hodně zajímala. A baví mě, není problém v tom, že by nějakým způsobem nebyla čtiva, ale je to takové náročné téma, takže já si ji musím dávkovat. Určitě se k té knize vracím, takže v průběhu letošního roku předpokládám, že i vzhledem k mému předsevzetí dočíst všechno, co mám rozečtené, tak se o ní ještě tady časem dozvíte víc, ale za sebe můžu říct, že té první části, kterou jsem přečetla, je to rozhodně zajímavá sonda do japonské společnosti. V mém podání nejdéle rozečtená kniha od Marley Rode Call It Dog. Je to kniha v angličtině, která nevyšla v žádném asi jiném jazyce. A je to kniha, kterou mám rozečtenou od strašně dávné doby. A to zhruba tak února roku 20. Já jsem v té době pracovala v Praze v projektu Praha město literatury a tuhle tu knihu jsem začala číst proto, že v březnu Marley měla přijet do Prahy a nějakým způsobem tady být na rezidenčním pobytu stipendijním pro zahraniční autory. Takže jsem si vzala logicky její knihu, abych se do ní podívala, o čem to je, jakým způsobem ta holka píše. A na jednu stranu mě to zaujalo, na druhé, tím, že to je ta angličtina, není to pro mě úplně snadné číst. No a co se nestalo v roce 20 v březnu, asi tušíte. Takže my jsme po necelých dvou týdnech Marley zase naložili do letadla, poslali ji zpátky do Británie. Měla slíbeno se do Prahy vrátit, nicméně moje kniha zůstala v tomto nedočteném stavu. A mě to vlastně svým způsobem mrzí. Ten příběh je pro mě zajímavý. Je to svým způsobem autofikce. Ano, autorka se zabývá autofikcí a je vidět, že v té postavě té protagonistky je tam hodně toho z ní. Ale ten příběh jako takový je z větší části fiktivní, byť je založený na jejich nějakých životních zkušenostech, osobních prožitcích. Protagonistka se vydává do Jihoafrické republiky a tam se potkává s otcem a nějakým způsobem tam řeší určité věci z minulosti. A do toho se promítají kulturní a jiné záležitosti historické z Jihoafrické republiky. Pořád jsou tam ještě pozůstatky apartheidu, takže v tomhletom je ta knížka jakoby pro našince otvírá obzory a mě vlastně svým způsobem líto, že to ani nevyšlo v žádném překladu a ani to není jako audiokniha, která mě osobně by to nějakým způsobem více zpřístupnila a mohla bych ji aspoň teda poslouchat na cestách. Takže musím se letos hecnout a aspoň tuhletu anglickou knihu dorazit. A na závěr si dáme nejfuckup roku, aneb Alenčiny korekce. Tato věc se mě žádným způsobem nedotýká osobně, ale přijde mi to jako škoda a chtěla bych uvést na pravou míru jednu nepřesnost, se kterou jsem se potkala. A vzhledem k tomu, že jsem se s osobou této autorky na literární scéně už potkala, tak prostě si myslím, že by to mělo být zřejmější. A to, že Argo znovu vydalo knihu Jak být klukem. V originále vyšla poprvé v roce 2013 a první české vydání následovalo v roce 2015. V roce 2023 se tak jednalo o druhé vydání této knihy. No a autorem v roce 2013 byl James Dawson. Jenomže už v roce 2015 se vyoutoval jako transžena a od té doby používá jméno June Dawson.
Takže pokud jste se potkali a zaujala vás kniha se jménem Tahle kniha je teplá, tak vězte, že Jak být klukem je vlastně od stejné autorky. Jo. A domnívám se teda, že druhé české vydání mělo víc jím aktuálním jménem. Sice by to asi vypadalo zvláštně, ženské jméno na knize pro kluky, ale možná by tím vydavatelství trochu víc ukázalo respekt k trans osobám a taky by to pomohlo v tom, že by se propojily autoritní záznamy u knihkupců, protože knihovny ty si toho detailu všimly, ale knihkupectví to spojené nějakým způsobem nemáte. No jo, tak jo, jdeme dál. Tak jo, a jsme ve finále, na úplném konci tohoto videa. Zase po delší době. A tak se nemůžu nezmínit o svých předsevzetích. Něco z toho už jsem tady nastínila v průběhu toho povídání, různé dočítání rozečtených knih a častější přispívání na tenhle ten knižní kanál. Ale zároveň tu mám ještě jednu takovou drobnost. Já jsem před 3 roky na Instagramu požádala své sledující, své známé, aby mi doporučili 12 knih, které bych si v průběhu 12 měsíců měla přečíst. Je to seznam 12 Books Challenge. A vzhledem k tomu, že já jsem z tohoto seznamu za ty 3 roky přečetla zhruba asi polovinu knih, tak mým letošním předsevzetím je teda konečně po 3 letech ten seznam dorazit. Tak, sejdeme se tady v prosinci a povíme si, jak jsem na tom, jo? Příští měsíc si dáme video, které se bude týkat audioknih, a to všech audioknih, které jsem za uplynulý rok slyšela. Zase si dáme takový ten tier list, jak jste to tady už u mě někdy dřív určitě viděli. A do té doby se mějte krásně, nezapomeňte na like a odběr, abyste se dozvěděli, že tady nějaké nové video je. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!